Já zavázím, že? Ale to se suší, to vás aj postele vytáhněte! Co taky ne? Hej, holco, vytáhnete aj postele, prosím! Vyfoďte to! Robine, jo! Ne, kufr ne! Otevři to! Teďka bude takový reč. To bude uklízeč, to bude ale oni budou robit jo. Wow! No zatleskám. Skvělá práce! Kdo je další dobrovolník? Která chatka? Děcka, kdybyste se tu všichni takhle pěkně sešli. Nasínejte si na těch chatkách, jinak budou ty nuly velmi často. Ty tak proto byla A vy máte celé odpoledne na úklid, protože ve vaší chatce, když jsme tam došli, tak bylo, jak kdyby jsme došli na nějaké indické skladiště odpadu.